Tak, prichádza nám Tomáš Bolo, s nami z druhej série Octagon Reality, ktorý má echt slovenskú nástupovku. Tam není o čom pochybovať, odkiaľ je chalan. Silná muzika, ale pro nás neúplne známa, možná, jestli ty znáš. Tak je to slovenská pieseň, takže absolútne demonstruje, odkiaľ je. Tomáš Bolo, samozřejmě účastník Octagon výzvy 2. A chlapík, kterého nejde nemít rád v podstatě. On mimo jiné, nevím jestli dnes, ale je zvyklý zápasit s piercingem v půstech, v jazyku. Vlastně tak, jak Benson Henderson zápasil často s párátkem. Pro normálního smrtelníka to je co neuvěřitelného, ale Benson Henderson je schopný na konci pětikolového zápasu vyndat párátko z úst, tak Tomáš Bolo má velmi často piercing v ústech, nenechá si to moc jak si vymluvit, že to není úplně dobrý nápad. Ale má už zase pozitivní bilanci Tomáš. 7 vítězství, 6 porážek z 13 zápasů a spravil si chuť relatívne nedávno, pred 2 měsíci. Hej, má to také trošku na hojdačke, ale jeho zápasy sú vždy atraktívne, bez ohľadu na to, teda, či zvíťazí alebo prehrá. Je to taký biec, ktorý sa nebude konfrontácii ani v stoji, ani na zemi. Takže pre divákov určite veľmi atraktívny. Tomáš Bolo je v kleci. A těšíme se maximálně na jeho zápas. Když jsem ten zápas domlouval, tak jsem si představil, jaká to asi může být výměna s Davidem Hoškem, který nastupuje ke svému teprve druhému profesionálnímu zápasu. Ale nemá vůbec strach z velkých men, pro něj to vůbec nebyl problém. Jediné, o čem jsme se bavili, je váha. David Hošek by chtěl být střední, ale zatím se mu do těch 84 nedaří. Ani včera nedal 86, šel 87 necelých. A tak jsem vzdal 20%, Bolovi to nedělalo problém. Hej, hej, myslím, že tam necelé kilo, nějakých 900 gramů nenavážil. Já jsem zvedavý na to, lebo je to boxerista. A hovorím, už sme to spomínali v predložkých zápasoch, ten box v tých malých rukavicách, to je úplne o niečom inom. Tomáš je veľmi skúsený zápasník, takže podľa mňa si zobral dosť veľké sústo a sám som zvedavý, ako to dopadne. Môj favorit je samozrejme jasný. Na strane slovenskej fandím Tomášovi určite. Já nebudu fandit nikomu v tomhle zápase, zůstanu nestranný, protože tak to má i být, ale náš komentář bude u obou určitě nestranný. No a bude to zajímavé, protože pro Hoška, který je mladý stále, má teprve 25, je to velký test. Mít někoho, kdo má 13 MMA zápasů, to je prostě něco, co neokecáš. Tady jenom to, že jsi dobrý boxer, nestačí. Tak určitě, jako svědčí to o tom, že odvahu má, nebojí sa dobrých výziev a väčšinou cez dobrých superov rastieš, takže urobiť si nejaké na oko skore, nie je nejaký extra problém, ale potom, keď je nejaká výpovedná hodnota kvality tých borcov, už to není také, ako by malo byť, čo u Tomáša určite neplatí, takže previerka veľká, uvidíme. 95 zápasov v boxu, ale už sme o tom mluvili. Stand-up je úplne iná disciplína. Gokhan Saki to nedávno poznal. MMA to poznal Matouš Kohout, který mi najednou říká, ty vado, tam nejsou ty velké bambule rukavic, ten úder proletí úplně jinak. Uvidíme, jak to bude dnes. Tak, tak. Super Dvoriko, tak knockoutoval sa nám aj dnes predstaví. Janka v ďalšom zápase, takže máme sa na čo určite tešiť, bude s kvalitným nemeckým borcom. No ale teraz si poďme predstaviť týchto borcov a teda, že tam je nejaký menší problém, technický. A to vyzerá, že Hošek nemá suspenzor. A Mira Brož mu požičiava svoj. Tak to je taká trošku komická situácia, osobne som ešte nikdy nevidel. Ale stať sa môže všetko. Takže nahodíme chránič. Všetko bude tým pádom v poriadku a
môžeme ísť na predstavovačku oboch borcov pred zápasom. Tento zápas otvára hlavnú kartu. Bude v nej 5 zápasov, takže ešte sa máme rozhodne na čo tešiť. Suspenzor osadený. Tak Hošek môže ísť do klietky a Ondro predstaviť oboch borcov. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, milí samurajové, OKTAGON 7 na Štvanici je zpět přesně po roce. Vítejte ještě jednou, krásný večer vám všem. Čeká nás první zápas hlavní karty, československý souboj, domluvená váha 86 kg. Jdeme si představit oba borce. Nejprve Modrý roh, 31 let. 180 cm, 86 kg na váze, Wolf Pride Jim Žilina, pod trenérem Petrem Hiravým, Miro Cingelem a Pavolem Hartelem. 13 zápasů, 7 vítězství a 6 porážek. Účastník reality show OKTAGON Výzva 2 za Slovensko a Žilinu v modrém rohu Tomáš Bolo! Červený roh, 25 let, 181 cm, 87 kg, Renegade Prague Gym, pod trenérem Davidem Vyváželem a Romanem Čedíkem. Profesionálním MMA zatím jedno utkání, odcházel jako vítěz, dvojnásobný šampion boxu, kde vyboxoval přes 95 zápasů za Českou republiku v červeném rohu, David Spartan Hošek! Vaším rozhodčím v OKTAGONu je Ondřej Starý. 3x5 minut, bojujte podle pravidel, bojujte fair, poslouchejte moje pokyny, pozdravte se a jdeme na to. První zápas, u kterého zdravíme jak na Slovensko, diváky TV Joj, tak samozřejmě tady v Čechách na Auto TV Sport. Můžeme, myslím si, prozradit na úvod a pro ty z vás, kteří se chtějí podívat až zítra na YouTube, tak si teď zakryjte na 10 vteřin uši, raz, dva, tři, a když máte zakryté, zvítězil Martin Scholz ve třetím kole v neskutečném zápasu, stojí vám za to se na to podívat. A teď už se pojďme věnovat tomuhle duelu Bolo versus Hošek. Zatiaľ sa oboje viac menej tak čítajú, či nepadol jediný úder, ktorý by zasiahol supera. Od Hošeka ako od boxeristu s mnohými zápasmi, odboxovanými sa očakával, že mal mať hodne silné ruky. Tomáš na druhej strane taký prototyp komplexného zápasníka, vyslovene. Příjemná prava, rychlá, přiskočený. Minutka a půl, seznamovací úvodní je za námi. Končí nám pomaly druhá minuta, zatiaľ je to veľmi opatrné z oboch strán. Každý akoby čakal, čo vymyslí ten druhý. Od Hošeka môžeme skôr očakávať
boj v postoji ako od boxeristu u Tomáša. Uvidíme, zatiaľ sa neženie niek na zem. Rýchla levá, bolo si na to počkal, na ten úder, obietoval ho a chcel ten zápas jít na zem, ale Hošek to odmítá. Slyší, nechaj ho zvednout a taky to dělá. Tak, tak. To jsme rávili, na zem se určitě brát nebude. A znovu, bolo útočí na tu zem. Asi zjistil, že nechce prostě být s Davidem v postoji. Ale musím povedať, že Hošek má zatiaľ veľmi dobré reakcie na jeho takedowny. Všetky ubránil dosť v pohode. Horci zväzujú v klinči na site. Štýl bol aj dosť vyčerpávajúci. Rychlá pravá a ještě k tomu levá. No, tak v rychlosti rukou je zatím rozdíl. Další ostrá pravá. A tentokrát to chytil bolo dobře, ale Hošek to opět skvěle odfrloval. Hošek obrana zatím na 100% výborně připravený. Ty sproli? Výborně. Jsem se připadal jak čurtníček, viděl jsi ty skluzy. stomp. Technika, která může rozhodnout. Dělal na tebe někdy stompy někdo v zápase? Ano, je to velmi nepříjemné, když to trafí. A už to vadí Hoškovi, už zvedá tu levou nohu. No, to super rozhodí, lebo začne se soustředit na něco úplně jiné. Bolo tam teraz ukázal trošku väčšiu skúsenosť, že má na tom site viac zapasené, ale Hošek zatiaľ takedown defense absolútne skvelá. Skvelá práca. A bolo by sa podarilo dostať Hošeka dole. Tiež sa nejak nestaží moc stávať. Možno bude skôr blokovať tie údery, aby mu nejaké strany neublížili. A Tomáš má veľmi silný ground and pound, keď sa dostane do toho half guardu, už to tam začína rozbiehať. A pozor, tohle sú tvrdé údery. Hošek teď měl problémy, ale zatím kontroluje tu levou, odkopl si bola. A ten jej zase tlačí pod sebe, ještě 6 vteřin, tohle už asi Hošek zvládne. No. Zápas sa nám rozbehol veľmi pomaličky, ale na to sa chytilo celku svižné tempo. Máme sa na čo tešiť v druhom kole. Tady sa poďme podívať na ten vývoj. Přiskočená pravá, rýchla. Tady dobrá levá a veľmi úspešná obrana. Bolo tam zústal chvíli v takové remízové situácii v tom takedownu. A díky tomu ho prohrál. Pak znovu tvrdá levá pravá. Ale pak už přišly úspěšné takedowny. Nejprve od sprolany ještě jeden. Ale od těch stompů se to začalo lámat. Koukby zdal první kolo. Ťažko povedať, tak možno za tú kontrolu na zemi, keďže je to viac bodované ako ten stand-upový úder, ktorý dominoval Hošek, možno tesne prebol, aby som dodal kvôli tomu odkontrolovaniu na tej zemi a za ten 1-2 take dáme nejakú kontrolu, ale veľmi tesne. Možná to bude tesné i na lístcích, ťažko říct. Tesné to bylo, ja bych zústal asi na české strane, ale necháme to na rozhodčí. Tady je Charlotte, youtuberská hvězda, která si už podruhé našla cestu také na štvanici. Já musím po prvom kole povedať, že jsem velmi překvapený milo z Hošeka, jak výborně reaguje na ty takedowny jako boxerista, čo je super práce, takže s tím jsem velmi milo překvapený. Tomáš neháva trošku ruky dole, verí si, ale boxeristom sa to nikdy moc nevypláca. Jeho ruky sú hodne silné a rýchle. A
Druhé kolo nám začína pomaly, tak jak začalo prvé. Opäť idú obidva borci trošku opatrne. Držia si vzdialenosť. No, Hošek ví, že nechce propadnout, že nechce určitě upět pod bolem. Je mu naprosto jasné, že mu ta poslední minutka půl neseděla. To je přesně to, o čem jsme vraveli, že může být výborný stand-upper, výborný boxerista, ale ako tam, je tam možnost toho takedownu, tak ten box tvoj sa úplně změní, protože počítáš s tím, v čím boxe nemusíš počítat. Je to tak. A najednou hlavně na tobě leží kolik? 92, 93 agresivních kilogramů. Tak. A Tomáš Bolo, co si budeme povídat? Octagon vízie, český tým, když viděl jeho oči, tak říkal, já s ním zápasím, nechci, ten má pole psychopat a ten nemá co ztratit. Tak. Tomáš je úplně jiný kluk, než mluví jeho oči, ale ten pohled není příjemný. Přesně tak, jeho výzor absolutně nezodpovědá tomu, jaká je osobnost, takže je to vyslovene športovec, naozaj žádný nějaký bitkár alebo něco podobné. Tam lákeť. O, a tvrdá zadní rožka. Až by sa mal pohnúť do toho pletiva. Nie je dobre tam ostať stáť stabilne. Zájemná přední. A Bolo sa usmívá. Začíná mu chutnáť tenhle styl zápasu. Polovina druhého kola. Znovu ten, mimo tobě, ale nebude to jednoduché. Myslím, že Hošek na hlavě to, že byl zabraný do toho takedownu, absolutně už neboxuje tak, jako začal v tom prvom kole, jde len do takých nějakých kontier, moc není on iniciativní, takže uvidíme, čo vymyslí, lebo na zem ho brať určitě nebude, takže chcelo by to větší aktivitu v tom stand-upe. Je to možná, jak říká, že se mu Bolo dostal do hlavy opravdu tím závěrem prvního kola a teď David najednou je možná až příliš defenzivní. Protože měl dobrou obranu proti těm takedownům, Bolovi vyšel jeden ze čtyř. Tak. Alebo Tomáš mi připadá taky uvolněný, tancuje si tam, užívá si ten zápas. Wow. Davidovi chybí jeden dobře trefený úder, zatím jsou tam bomby, ale všechno předpěná, nádherná MMA věc, která přesně Davidovi teď může chybět. A minuta 45 do konce druhého kola. Udělalo se to, čeho se možno Hošek nejvíc bál, protože robil náprach. Ale dal, promiň, dobré dva údery ze zad. Hodně tvrdé dvě brady, ale ty nepříjemné. Tohle Bolo nemůže jen tak nechat být. Jsou čisté brady, čisté údery. Bolo se ho snažit dotlačit blíže k pletivu. A znovu tvrdá prava. Tomáš tam nechá skloněnou hlavu, nekontroluje z toho gardu ten zápas. A Hošek tam natrefoval víc než za 3 minuty v postoji. No, určitě, velmi aktivní zo spodu, nesnaží se vstávat, ale znepříjemňovat Bolovi čo najviac prácu. Tie lakte do hlavy sú rozhodne není príjemné. Tomáš by sa mohol snažiť troška mu tie nohy hodiť na bok, aby pre... Už je v tom halfgarde, už to je trošku lepšie. A tohle bolo nepříjemné kladivo. A skvělá práce Hoška, tak ukazuje, že i na té zemi umí, ale pozor. Bolo tam chytil footlock, ale vyšmykol samo, je to hodně těžké chytit s těmi spotenými nohami. Hošek potřebuje jít pryč, krásně se protočil. No a není potřeba nic dodávat, atmosféra je tady skvělá. Máme posledných 10 sekúnd do konca. A myslím si, že za tento gong bude vďačný Tomáš Bolo, pretože je vo veľmi nepríjemnej pozícii. Hošek pracuje veľmi dobre, prišiel do plného mantu a zachránil Tomáša Bola tentokrát gong. Myslím, že sledujeme veľmi pekný zápas. Zo začiatku je to vždy trošku opatrné, ale v druhej polovičke kola to obidvaja rozbehnú a ukazujú veľmi pekný zápas. Máme spomalené zábery. No, je to, jak jsi říkal. Nemůže zdať před ním. Je to extrémně vyrovnaný duel, což pro Hoška může být velký úspěch vlastně, ale on chce vyhrát. Pojďme si poslechnout jednotlivé rohy, konkrétně ten Tomáše Bola.
takto. Musíš skoro mal holičiho, skoro to je tak. Zakričím ti 2 minúty a pôjde na zem. Čiš? Práve všetko bude to, aby išiel na zem. Nenechaj to, čo hýpsa. Stáva ruka hore poriadne. Kedy vedie kombináciu, začne stále prednú. Stále sa zavažuje na prednú. Fúkni tam svižný predný lovky. Davidovšenku, hodne zľuboká. Hodne zľuboká dýcha. Nechoj jeho, nenechaj sa aspoň, neťahaj sa do bytky. Rozmýšľaj a kľud a dýcham si. Zatímco Tomáš bolo v podstate kontrolovanie, úplne v klidu. Veľa skúšenie, tak David Hošek byl chvíli pod úrovní svých kolen a v hlubokém předklonu. A bude to mít těžké, protože pořád vlastně ani po prvním, ani po druhém kole vůbec nemůžeme mít zdání, jak je to na bodových hlicích. Určitě, hej. Hlavně Hošekovi se tam podaril svýp, kdy se dostal ku koncu kola, ona bola. Skvělý souboj, pozbuďte jak českého, tak slovenského borce do posledního, třetího kola! No vidíme, jako David Hošek rozdýchal tuto prestávku, dýchal tam velmi ťažko. No kdo si prikloní misky na svoju váhu v tomto treťom kole? Je to náš zápas, Davide, dve kola sme vyhrali, tak ešte tretí. Hýbem sa Tomáš na nohách, do strany. Nestoj tretí. Tretí ruka zašermuje. Pozrám tretí hanky skočení. Opäť ako cez kopierak začína aj tretie kolo, veľmi opatrne. Je to lišák. A to áno. Davidošek potrebuje, jak říkám, ten čistý úder. On v těch rukou má granát, on tam má sílu, ale potřebuje něco, čím by bolem otřásl. A to se zatím nepovedlo. Ono je dozaj vyčerpávajúce to, že v podstate v tom MMA nemôže ísť úplne tú svoju čistú hru, len tie ruky a tá hlava je stále zamestnaná tým, že hrozí tam ten takedown a to človek uberá tiež veľmi veľa síl, takže no. A Davide Zlčuka na ne přední rukou. Dáme ho na dva, jo? Bravo. Jedna, dva. Píru, půjde do všedu, půjde do všedu, půjde po takdown. Nic jiného nemá, Davide, jo? Ale Vončo, ale Vončo. Tak, minutka a půl takového váhání, hledání se. Kdo bude chtít to vítězství víc, ten jej může získat. Myslím, že prvé a druhé kolo okolo té druhé minuty začali trošku viac ísť do akcie, tak uvidíme, či to bude aj tentokrát. Končí nám druhá minúta, tretieho kola. Hošek zatiaľ nemoc aktívne ako v tomto treťom kole, ako by si dával pozor skôr na ten takedown, aby nebol zobraný na tú zem. Divákom sa zápas páči. No. 2 minútky 15 do konca. Uvidíme, či sa Tomáš bolo pokusí ku koncu o nejaký takedown, ktorý mi chcel strhnúť to víťazstvo na svoju stranu, len je tam to riziko, že keď ho Hošek dobre vyspravuje, môže sa dostať na ňo, dostane sa do víťaznej pozície a v podstate z toho pokusu o takedown bude nevýhodná pozícia a môže stratiť kolo, aj zápas. No je to tak, ale už 3 minúty nechávajú osu toho zápasu na tom druhém, pretože tohle kolo je ve vzduchu. Stejně tak jako ty první dvě, nevím, jestli některý z rohů si dovolil tvrdit, že někdo vede 2-0 třeba. Neslyšel jsem nic takového a zbývá 90 vteřin do konce. Teď to bude na ty morálně volné vlastnosti, na to, kdo zabere, kdo to zkusí, kdo překročí ten hrách bolesti a také odvahy. Co jsem nepočul ani z rohu, nějaký pokyn od nějakom časovém údaji. A
Je to Bowen, no, zkusil přece jenom jít pro tom takedownu, ale on jak se ponořil, tak tam dostal tvrdou zadní a teď krásný spodek. A ta zadní mimochodem otevřela jeho pravé obočí, vidíme tam první krev. Poslednou minutu zápasu. Neskutečná atmosféra na Štvanici. Každopádne nezavidím bodovým rozhodcom rozhodnúť tento zápas. Láza 5 sekúnd. No, tak já nevím, jsem zvědavý. Tomáš Hošek dal v tomhle úder, v tomhle kole možná čistší údery od Tepáno 10. Že by dal takedown? No, podle se mu tam hodil, tohle může rozhodnout zápas. Úplně tohle, Tomáš bylo to ví, hned si začal nadávat, tohle byla obrovská chyba. A to bylo chyba. Velmi zbytočné, no. Tak nevím, tohle je do poslední chvíle a jak se potom si skončil zápas pořád dramatické. Tak sám som veľmi zvedavý, ako bodoví rozhodcovia rozhodnú tento zápas. Roch Davida Hošeka je presvedčený o jeho víťazstve. Ale počkáme si na výsledok bodových rozhodcov, pretože tam sa to vždy môže zvrtnúť. Takže sám som veľmi zvedavý. Nechcel by som byť ich koži, nechcel by som rozhodovať tento zápas na body. A vidíme spomalené zábery záveru zápasu a poďme na vyhlásenie. Rozlúskneme, kto sa stal víťazom tohto zápasu. Bolo alebo Hošek. Fighters in the middle, borci do středu. Viděli jsme skvělý duel, potles pro oba muže. A přečteme si lístky bodových rozhodčí. První bodový rozhodčí, 29-28, Bolo. Druhý bodový rozhodčí, 29-29, remíza. A třetí bodový rozhodčí, 30-30, remíza. Je to většinová remíza, tento zápas končí remízou. Málo kdy vídaná záležitost MMA. Tomáši, nemáme moc času. Ty jsi mi hned ukazoval po tom rozhodnutí, že to cítíš trošku jinak, tak svěř se nám se svými dojmy. No, dvě remízy a jedna výhra, myslím si, že to je... Je většinová remíza podle pravidel MMA. Ty jsi pan. Ty máš kluče od měšačky. Já jsem to nebodoval, dva rozhodčí rozhodují o výsledku, je to remíza. Ty jsi to viděl jinak, proč? Počítal jsem si tam tě strhy, jasné, na trefane jsem tolko nemal. Ale držal som stredky, lietky, pomerne viac percent z toho zápasu som tlačil ja do ňoho, takže som tak trošku počítal, že prvé dve kola mám vyhrané a to posledné, že asi som prehral. Evidentne sa to tak nestalo podľa rozhodčích, děkuji, možná niekdy odveta, měl by si zájem? Na odvetu mám záľuz na niekoho iného, ale ten má problémy s váhou, takže neviem, uvidíme, čo príde. OK, Tomáš Bolo, jenom veľmi rýchle. Velmi rychle, Davide, jak jsi viděl ty ten zápas? Dobrý večer, já jsem to viděl jednoduše. Tomáš je super kluk, ale já měl druhý zápas MMA, on 12. a on se tomu věnuje hodně dlouho, já ne. A tohle to nebyl výkon dlouholetýho MMA zápasníka na to, aby porazil tady jednoduchýho profesionálního boxera. Já se cítím jako vítěz, díky všem.
OK, necháme to tak, jak to David řekl. David Sparťan Hošek a Tomáš Bolo. Nakonec remíza, necháme na vás, kdo byl vítěz.